Tavené sýry v té sýrazině, mlékařině není až tak stará záležitost. Tavené sýry vznikly ve Švýcarsku v roce 1911 a vymyslela je firma Gerber, která tyto sýry vyrábí dodnes, s cílem napravit některé vady, v uvozovkách budu říkat, přírodním sýrům a vyrobit produkt, který bude trvanlivý a který bude splňovat požadavky na dopravu sýru třeba do zámoří, do Ameriky, kde s tím měli ty Švýcaři problém, že sýry při cestě, která trvala měsíc, jim vlastně přezrávali i v chlazeném kontejneru. Dále zásobovali extrémně teplotní země třeba v Africe, kde ty přírodní sýry nevyhověly z hlediska trvanlivosti. A pan Gerber vymyslel to, že nastrouhal sýr, emmental, dal ho do kotle, zahříval, přidal k němu kyselinu citronovou a míchal s tím. A najednou vznikl úplně jiný produkt, který byl krémovitý, který byl vlastně i nevratný, to znamená krémem zůstával i potom vychlazení, naplnil jej do konzervy a vznik trvanlivý výrobek. My v tomhletom procesu pokračujeme. Tavené sýry v Madetě se vyrábí od roku 52. V sortimentu, který dodnes zachováváme ty klasické značky, jako je Madetka, Primátor, později v 70. letech vznikl sýr Lipno, jsou zde sýry s ochucením. Pro Madetu, pro sýraře, tavené sýry jsou velice důležité a posouvá se to způsobem prodeje i přírodních sýrů, protože dneska většina přírodních sýrů se prodává ve formě plátků, bločků, čili porcovaných sýrech a při tomhle procesu vzniká zase, já budu říkat v uvozovkách, odpad, to znamená z bloku sýrů odpadají ty začátky, konce, nestandardní plátky vahově a podobně. A to je všechno surovina pro tavené sýry z Madety. Tady bych to chtěl zdůraznit, že tavené sýry z Madety jsou vyráběny vlastně ze suroviny, která je konzumuschopná, která má všechny parametry, včetně zrání, ale nesplňuje třeba oblast těch tvarů. V posledních letech proti taveným sýrům se vznesla euforie, bylo vysloveno celá řada nepravdivých mýtů o tom, jak tavené sýry škodí. A já bych to chtěl tady vysvětlit, že to skutečně není pravda. Tavený sýr, ten proces funguje tak, že se tam samozřejmě musí přidat tavicí sůl. Ta sírová bílkovina je schopná na sebe vázat vodu a tuk, čili bobtná, a ten sýr se stává roztiratelný. Ale nadále ten sýr je kvalitním zdrojem. Kvalitní bílkoviny, kvalitního tuku, protože Madeta nepoužívá žádné rostlinné tuky, žádné náhražky. A ty sýry jsou dál i zdrojem kvalitních minerálních látek, včetně toho vápníku. Ten proces a ta trvanlivost, je to vlastně pasterace přírodních sýrů, to znamená, ten sýr se potom za horka plní do hliníkové folie. Ta hliníková folie je uzavřená, svařená. To znamená, pokud se otevře ten sýr, tak teprve se poruší ta trvanlivost toho sýra. Jinak my rábíme teda ty sýry s trvanlivostí 5 měsíců, což si myslím, že je velice dostačující. Chtěl bych zdůraznit, že ten tavený sýr je nadále jako rozšířením sortimentu všech sýrů. Je to výborná snídaně, svačinka, rychlá, kde vlastně máme v tom obsahu třeba u těch sýrů s ingrediencemi, jako je třeba šunka, všechny komponenty. Je tam teda sýr, je tam máslo, je tam ta šunka. Pro tu maminku je to pro tu přípravu svačiny nebo snídaně rychlý namazání na ten chleba. A splňuje to podmínky kvalitní výživy. Madeta v sortimentu tavených sýrů vyrábí 90% sýrů, které jsou takzvané roztiratelné sýry, ale máme zde jeden sýr pod názvem Primátor a je to sýr, který je takzvaně zlomem. Je to typ sýra, druhového sýra, kde se taví sýr Primátor, čili emmental. A ta technologie té výroby při tom tavení je udělaná tak, aby ten sýr se nechal lámat. To jsou dneska oblíbené sýry třeba v Asii, kde
oni jedí vlastně rukama, takže tyhle sýry jsou pro ně přijatelné, ale u nás jsme vlastně jediný výrobce tohohle typu sýra a ten sýr má obrovský hodnoty sušiny, to znamená obsahu bílkovin, tuku a je to sýr vhodný, dejme tomu na turistiku, kde ten sýr rozbalíte na, při turistice na horách a podobně a ten sýr můžete konzumovat a doplníte rychle svoji energii.